myslím si, že Číža a Luboš Loučka. Až pustot. To bude Luboš, Luboš Loučka určitě. The funniest would be Kovář. Největší vtipák, to je celá kabina je vtipná, ale tak nejvíc koho změním asi Luboš Loučka. Těžko říct, a hodně srandy dělá Kustot a Leštěšek. Tak vtipálek, největší vtipky dělá teďka je momentálně Benny. Náš Kustot, Čenda. Asi já. Vtipálek, tak co jsem tak začal odpozorovat, tak taky si myslím, že tam je víc. Nevím, že je to Benny, Louka. Myslím, že se o to dělí víc kluků a vždycky, když jsem tam prohodí nějaký vtipek. Luboš Loučka a Tomáš Čížek. Luboš Loučka. No, tam si myslím, že sranda je, že těch kluků je víc, že to dělíme, že každý občas něco přehodí, nějaký vtípek. Důležitý je, že je dobrá parta.